Obecní ples v Kozmicích oslavil 20leté jubileum. Místní toto výročí oslavili vyprodáním lístků a tak na parketu bylo stále velmi živo. Je velice nádherné, že sál je úplně plný a že zájem byl obrovský, že, což mě mrzí, ne všichni se tu mohli dostat. K tanci i poslechu pak všem hrálo duo Mistrál, které má široký repertoár a tak si každý našel tu svou srdcovou. Hraje duo Mistrál, což je osvědčená a výborná kapela, a samozřejmě moje poděkování patří kolektivu pracovníků nebo zastupitelů obecního úřadu, kteří se zhostili pořadatelství a smekám před nimi a klobouk dolů. Jubileu odpovídala také bohatá tombola, kde opravdu na přítomné čekaly hodnotné ceny. Samozřejmě, jako ke každému plesu, patří tombola a tu máme opravdu vynikající, že naše tombola opravdu táhne. A velký dík patří všem sponzorům, firmám z Kozmic, ale i mimo Kozmice, kteří nám s touto tombolou pomohli. Místo v tento den bylo také pro propagaci úspěšných projektů. Víceméně propagujeme i Hlučínsko, jsou tu banery Hlučínska s úspěšnými projekty a nejen masky a celého Hlučínska. Tak to dáváme i přespolním a cizím, protože máme tu i takové, že na Hlučínsku je dobře, že na Hlučínsku se pracuje a že na Hlučínsku se buduje. Letošní ples byl opět velkým úspěchem a tak vstoupil do třetí dekády se vší parádou. Z Kozmic Markéta Plačková.